happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me. In my mind, imagine how the world could be so very fine, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. Seš frajer, Homere? Dokonalý polibek? Jo, taky jsem na něm zamakal. Byla to taková slast, jako mít k dispozici milion prázdných přání s pasujícími obálkami. Bylo to jako když letecká puma dopadne na hřbitov plnej zombí.